No tak pro mě tato sezona byla úplně odlišná. Byl jsem poprvé, jsem startoval v kategorii sportovní kulturistika ve váhové kategorii do 85 kg. Bylo to pro mě spíš kategorie snů, protože jsem od téhle sezóny očekával jenom se zúčastnit a prostě nabrat nějakou zkušenost. Podařilo se mi dosáhnout pro mě nejlepších vlastně životních výsledků a tuhle sezónu bych uzavřel tím, že lepší jsem už asi neměl nikdy. Tak teďka mě tady hledá, když jsem slyšel od kluků, který se chystají na Valenci, kde je Arnold Classic European, tak mě taková trošičku nahodává, ale to zatím neplánuju, to je jenom, že jsem to tady slyšel a víc jsem na soutěži, takže mám hned chuť, já pocítím barvu, mám chuť soutěži, takže jenom takhle, jinak normálně v plánu bych měl zase příští rok stejný pořadí, to znamená ten Arnold Classic 2012 a Olympii, kde nevím, kde bude teda. A čitatelům nebo čtenářům Muscle Fitness bych vzkázal, že ať čerpají informace vlastně z nejlepšího časopisu v Československu, kde jsou zajímavé rady, jsou tam i český zahraniční sportovci, inspirace, že je to nejlepší časopis vůbec, co tady je.